Dobrý den, vítejte v Berouně. Mám pro vás útulní byt 1KK s balkonem a se sklepem. Nachází se v novostavbě projektu Modrá zahrada v ulici Na Dražkách. Je ideální jako startovní byt pro mladé, nebo díky nízkým poplatkům na investici s následným pronájmem. V Berouně aktuálně na trhu není žádný takový byt s dispozicí 1KK k okamžitému nastěhování. Díky krátké vzdálenosti od dálnice je to také ideální bydlení na dojezd do Prahy. Ve městě ale vše potřebné. Retail park s obchody a supermarkety, výborné restaurace a veškeré služby. Do centra dojdete za 10 minut. Autobus s přímým spojem do Prahy má zastávku 3 minuty chůzí od domu. Na vlak dojdete za 15 minut. Přijďte se podívat. Jmenuji se Ondřej Kučera a rád vás bytem provedu osobně.